Víte, jak vypadá zdění zbroušených cihel? Co je to zednická lžíce budoucnosti a suché zdění Dryfix? Proč používáme vyrovnávací soupravu a nanášecí válec? Na vše vám odpoví kompletní reportáže z pořadu Receptář Prima nápadů na TV Prima, které vám nabízíme ke zhlédnutí. Můžete mi říct, pane Beneši, jaký je rozdíl vůbec mezi broušenou cihlou a klasickou cihlou, kterou známe všichni? Tak ten rozdíl je jeden, ale naprosto zásadní. Ložná plocha broušené cihly je zbroušená s přesností 0,3 mm a takto připravená cihla umožňuje zdění v tloušťce pouze 1 mm. A v čem spočívají další výhody tohoto stavebního systému? Tak ty výhody se právě odvíjejí od té malé ložné spáry, to znamená od té tloušťky 1 mm, protože se výrazně sníží přesun hmot. Není potřeba míchat v míchačce doslova tuny malty do ložné spáry, dopravovat to pomocí koleček, takže nám odpadává vlastně pracnost vysoká, daná vlastně přesunem hmot, ale i počtem lidí na té stavbě, jak té přípravy, tak i toho zdění. Lze nějakým způsobem vyčíslit nebo porovnat spotřebu tenkovrstvé malty od klasického zdění při použití cement, vápno, písek? Já jsem přesvědčen, že to je velmi zajímavá otázka, protože spotřeba vlastně na jeden kamion, pro představu na ten rodinný dům, středně velký rodinný dům potřebuje 2 kamiony cihel a na takovýhle objem je potřeba pouze 18 25-kilových pytlů. Takže ta spotřeba je opravdu velmi malá a tenhle ten pytel vlastně suché směsi se pouze smíchá s vodou. Tak to je značná úspora materiálu. A teď mi ještě řekněte, my se tady bavíme o vysoké přesnosti, s přesností na milimetr. Zvládnu opravdu zdít takovýmhle způsobem sám, jako potřebuji k tomu nějaké pomůcky nebo... Je to velmi důležité. Opravdu jsou 2 takové základní pomůcky, vyrovnávací souprava a nanášecí válec. Ta vyrovnávací souprava umožní právě vyrovnat tu první řadu cihel s milimetrovou přesností, protože pak už máme opravdu jenom rezervu toho 1 mm v každé spáře, kde používáme tu druhou pomůcku, to je ten nanášecí válec, který tenkovrstvou maltu, tu speciální, nanáší do té ložné spáry. A kde tyhle ty pomůcky můžu sehnat a můžu s nimi pracovat já sám? Budu se toho přece jenom určitě trochu bát, pokud s tím zacházím poprvé. Pro ty rodinné domy je zbytečné si kupovat vyrovnávací soupravu nebo válec, ale je možné zapůjčit ve stavebninách. Je dostatečně hustá síť stavebnin, kde je možné tyto pomůcky zapůjčit. S broušenou cihlou jsme se již seznámili. Dnes si ukážeme nový způsob zdění s jejím využitím. Jaký to bude, pane Beneši? Tak je to úplně nová technologie suchého zdění broušených cihel pomocí takzvaného Dryfixu. Můžete nám tuto technologii přiblížit? Tak je to jednoduché nanášení takových 2 provazců spojovacího materiálu mechanickou pistolí, na kterou se nasadí dóza Dryfix a tyto provazce spojují ty jednotlivé bloky přímo uvnitř do sebe. A cihly vlastně nemají vůbec žádnou ložnou spáru. Tak mi ukažte tu pistoli, jak vlastně vypadá. Ta pistole vypadá takhle a jestli můžu trochu s nadsázkou říct, je to taková zednická lžice blízké budoucnosti. Je systém suchého zdění alternativou k tenkovrstvému zdění, anebo přináší stavebníkům další jiné výhody, o kterých jsme nehovořili? Já jsem přesvědčen, že zejména pro rodinné domy a stavěné své pomoci je tam další výhoda, protože už skupina 2 lidí, pokud mají cihly blízko základů, tak už můžou sami realizovat výstavbu právě těch jednotlivých stěn. Je tam opravdu velká úspora na pracnosti a možná si všimnete velmi jednoduše, že není třeba elektrické energie a není potřeba ani vody. Takže jenom opravdu nasazením té dózy na pistoli se velmi jednoduše zdí. V tomto aktuálním počasí mě také určitě bude zajímat, do jakých teplot systém suchého zdění můžu použít. Klasické zdění anebo i tenkovrstvé zdění musí být prováděno při teplotě +5 stupňů. Ale Dryfix suché zdění nabízí další výhodu a to je spojená právě s teplotou a je možné zdít až do -5 stupňů, takže opravdu v tomto období se to nabízí. A poslední otázka, jako konzervativní zedník, pokud jim nebudu určitě systému Dryfix věřit. Jak mě přesvědčíte o tom, že cihly spolu opravdu drží? Jak je ten způsob ověřený?
Tak určitě tyto technologie musí být vyzkoušené, musí být ověřené a jsou podrobeny opravdu řadě a řadě zkoušek. Ale nejlépe možná bude, když se podíváme na takovou krátkou ukázku toho, jak může toto spojení fungovat už po několika málo minutách, po půl hodině. Se stavbou rodinného domu je úzce spjatá tepelná ochrana budovy. Pane Beneši, řekněte mi, jestli zdivo vyzděné z broušených cihel je dostatečnou zárukou tepelné ochrany mého domu. Tak málo se ví, že stěny třeba u rodinného domu tvoří řádově 20 až 25 podílu ztrát tepla, které uniká z toho domu. Takže potom vlastně v tomto poměru, pokud bychom třeba vzali izolaci a zaizolovali 8 cm právě to oborové zdivo z přesných cihel, tak dosáhneme úspor ročních řádově 1200–1400 korun. Což je zanedbatelné. Kde tedy všude můžu ztrátám tepla zamezit? Tak těm ztrátám můžeme zamezit právě řešením detailů oken, kde je správným způsobem tady provedená izolace rámu okna, který se neochlazuje a není tam tepelný most. Není to jediný detail, těch detailů je víc, například izolace základů po vlastně první řadu cihel, to znamená i sokl. Může to být samozřejmě izolace věnce a pozednice. Všechny tyto katalogové detaily, pokud jsou dobře navržené a provedené, tak vlastním způsobem vylepšují ten objekt jako takový. Když takovou tepelnou ochranu provedu budovy, zaměřím se na ty detaily. Co jiného než úspory tepla mi taková ochrana budovy přinese? Do budoucna se bude připravovat určitě energetický průkaz objektu a právě ty katalogové detaily můžou výrazným způsobem posunout vlastně klasifikaci toho objektu s ohledem na tepelnou ochranu budov. Potom vlastně dostáváte větší hodnotu toho objektu, rodinného domu, případně kdybyste chtěl ten dům prodávat v budoucnu. Takže v podstatě dojde ke zhodnocení domu a potom prokážu, že dům je dostatečně tepelný, zateplen, stoupne jeho cena. Opravdu je to přesně tak.